Já jsem to nestihla. Jde, ale... Doufej, šupavat až tak... Co by bylo? To kdyby už pokřečí? Je třeba vůbec schody docela. Ale to je jednoduše, když došáhneš, že? Když si dám ruku z lehátka, tak došáhnu dolů. Jo, došáhnu. To zabírá. Dobře, zajedu ti koupit nějakou kačenku. No. Víš, jak je to půjde? To se neutopí, vole, v bazénu, vole, to zvedne, vole. Já to nebudu pokažit, jak jo. Já ti dám. To nerozbíte ten bazén. To si nečekal, co? No samozřejmě, pojede. Pojde na vodu. Tak akorát. To je akorát, no, že to se vytělí. A tady potom zítra tady málo želvy. Krabička. Neplodné dny, vole. Ta želva, to už je má asi tak, já nevím, 50 let. To víš, že ho dostal, vole. Kdyby to já tak měl, že tady... Že mu želvu... Já jsem tu želvu hladil dřív než on, vole. No já ne. Už tak to je... Počkej, já to vyfotím a pošlu to já... Krtek, vole, líška a to, vole. Já to vole chodil do mateřské školky, jak jsem chodil, vole, ne. To je vole.